Ruskú agresiu voči Ukrajine sledujeme s odstupom, aj keď sa odohráva až nebezpečne blízko. Už len z geografického pohľadu sa pozeráme na to všetko zo západu. Ako to však vidia ľudia, ktorí sú na východ, z opačnej strany? O tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach. Ja som Jano Mečiar, toto je 24 podcast. My sme sa totiž spojili dnes s Jiřím Justom, novinárom, ktorý pôsobí pre Lidové noviny v Moskve. Dobrý deň do Moskvy, respektíve dobrý večer. Dobrý deň. Takže ako to pociťujú, to, čo sa deje na Ukrajine, bežní Rusi vo svojom bežnom živote? A pokud bychom brali třeba jenom názory nebo postoje k tomu, co se děje na Ukrajině, tak já bych řekl, že většině lidem je to tak nějak v Rusku jedno. Vůbec se na to nezaměřili, snaží se nějakým způsobem abstrahovat od samotného konfliktu. Slovo válka vy z ruských úst času neuslyšíte, ale promítá se to samozřejmě do toho všednodenního života. Promítá se to třeba i do prázdných regálů v obchodech, které v poslední době můžeme zaznamenávat v Moskvě a i mimo Moskvu. Já jsem vlastně byl dneska v obchodě a můžu opravdu potvrdit, že v Rusku například, nebo respektive v obchodě, který je naproti na ulici, chybí sůl, chybí cukr, chybí dámské vložky. Takže i ta válka má, řekněme, takové ty nepřímé dopady na běžný život běžného Rusa, protože před 3-4 týdny si představit, že by byl nedostatek takových těch základních věcí, to by bylo něco neuvěřitelného. Bylo by těžké si představit, že z Ruska najednou odejdou takové nadnárodní společnosti, jako je nejenom McDonald's, ale i další, jako je Oby a tak dále, abych nedělal reklamu. Takže ten, který vyvolal Vladimír Putin na Ukrajině, zásadním způsobem skutečně ovlivnil chod ruské společnosti. Ale ještě jednou podotýkám, to neznamená, že si to Rusové uvědomují, že to nějakým způsobem reflektují a že by se chtěli třeba nějak vůči tomu vymezit právě kvůli tomu, že se rapidně zhoršila jejich životní úroveň. Predpokladám, že sa to premieta aj na cenách. O tom sa hovorilo v podstate už od začiatku konfliktu, že rubel prudko padol. Centrálna banka musela robiť isté kroky, aby to ako tak zachránila. Ako je to teraz s tými cenami? Vieme to na nejakom príklade demonstrovať? Pokračuje to samozrejme. Ja môžu dať príklad jenom takový, môžu to dať ako malichernosť. Papír A4. Pokud jsem si ho kupoval do tiskárny před válkou, tak stál, řekněme, někde 200 rublů, 250 rublů. Teď, když jsem byl v obchodě a chtěl jsem si koupit nový balíček papíru, tak už stojí okolo 1000 rublů. Tudíž ten růst je podstatný, čtyřnásobný. A to se týká nejenom papíru, to se týká samozřejmě i, řekněme, obyčejného zboží spotřebního, to se týká i potravin. Za poslední týden inflace stoupla o 2%. Za poslední měsíc ruští ekonomové uvádí, že inflace vyrostla o 12%. Roční inflace se očekává, že bude okolo 20%, možná 30%. A to jsou skutečně opravdu vysoká čísla. A pro Rusy mimořádně nepříjemná. Dá se povedat, že ruská ekonomika je v kríze tým pádem, podle toho, čo hovoríte? No, bezesporu. Je to rozhodně ta asi nejzásadnější krize od druhé poloviny 90. let, kdy skutečně Rusko zažilo mimořádné ekonomické otřesy. A můžeme zase příklad. A rezervy ruské státní banky jsou fakticky zablokované. Zůstalo jenom vlastně ty finanční ty finance, které mají v čínském juanu. Ty, které měly v euru, v dolarech a v dalších zahraničních měnách, ty jsou zablokované. Rusové si nemohou v bance koupit valutu, takže skutečně to připomíná takový návrat do Sovětského svazu. A jak říkám, to jsou jenom takové ty nejzářnější příklady, protože já bych mohl uvádět celý seznam věcí, který se prostě za ty 3-4 týdny radikálně změnil a skutečně ten ekonomický dopad je velice razantní a bude pokračovat, protože ještě Rusko má nějaké rezervy, má nějaké, řekněme, zboží na skladech a pořád ještě
řekněme, dochází k nějaké spotřebě, ale co bude za měsíc? To jsou otázky, kterou si kladou nejenom ekonomové, ale tuto otázku si kladou i prostí obyvatele Ruska. Čítal som, že ono dosť záleží aj od toho, ako to človek vníma a prežíva v Rusku, či žije vo veľkom meste, ako je Moskva alebo Petrohrad, alebo niekde na vidieku. Je to tak? Je to bezesporu tak. Ja som byl pred týdnem v Kaluze, což je, řekneme, regionálne miesto, hlavní miesto Kaluzskej oblasti. A to je 180 kilometrů od Moskvy a tam se žije úplně jinak. Tam, řekněme, i ten sortiment v obchodech je úplně jiný. A to, co samozřejmě třeba chybí Moskvanům, nějaké ty populární značky, tak v Kaluze je to lidem úplně jedno. Oni, když si chtějí koupit boty, tak nejdou do nějakého značkového obchodu, ale jdou do obchodu, který se nazývá obuv. Takže To je pro ně, řekněme, tak úplně jedno, jestli zmizely ty západní značky, ale pociťují růst inflace, pociťují, řekněme, i ten západní tlak, že se z nich staly vyvrhelové fakticky na mezinárodní aréně a pociťují to, že ta situace se v Rusku skutečně zhoršuje. Hovoríte západní tlak, že se z nich staly vyvrhelové, ale ja mám pocit, že ten tlak vychádza od Rusov samotných. Že oni si to nahovárajú. Utvrdzujú sa v tom, že naozaj pre Západ sú vyvrhli. Samozrejme je to tak a částečně to vlastně dělá dobře, protože oni neustále posledních 20 let určitě tvrdí, že Západ jim ubližuje, že na ně vyvíjí tlak, že chce nějakým způsobem dokonce i zlikvidovat, to se často používá nejenom, řekněme, mezi obyvateli, ale i ruští politici a experti obvinují Západ, že chce nějakým způsobem zlikvidovat celé Rusko. Takže tento pocit, že jsou vyvrhelové, ten samozřejmě je zde zakořeněn, ale Rusové si právě těmito sankcemi to ještě potvrzují. Jak už jsem říkal předtím, ta nějaká reflexe, proč ty sankce jsou, proč jsou, řekněme, izolování na té mezinárodní aréně kvůli válce na Ukrajině, to jim nedochází. Oni opravdu vidí za vším jenom ten zlý Západ. A nejenom, řekněme, Německo, Francie nebo Spojené státy, ale i naše země, Slovensko, Česká republika. My jsme teďka podle, řekněme, ruského hodnocení ty znepřátelené státy, kteří, jak říkáme, jsme na tom černém seznamu ruské politiky a také patříme mezi ty zlé, kteří jakoby ubližují Rusům a celému Rusku. Čiže ono týmto sa vlastne aj dá vysvetliť to, že napriek zhoršujúcej sa ekonomickej situácii, čo použijem slovo v normálnej krajine, vedie k tomu, že klesá popularita vlády, politikov a tak ďalej. Tuto je naopak v Rusku. Putin si stále drží veľmi vysoké percento obľúbenosti u obyvateľov. Je to tak a to je dáno i tím, že zatím ty ekonomické problémy na Rusy nedolehly tak, jak by dolehnout mohly, jak třeba doléhaly v 90. letech nebo během rozpadu Sovětského svazu, kdy skutečně ty regály v obchodech byly absolutně prázdné. Že to možná byly tři konzervy a láhev rajčatového nějakého džusu. A to je všechno. To zatím samozřejmě není. Rusové zatím v tom relativně omezeném množství si můžou koupit, co chtějí, až teda na ty, jak říkám, vložky a cukr, ale zatím ty problémy zas tak razantně necítí, jak je pociťovali dříve. Takže ta popularita režimu, ta se drží. Popularita Vladimira Putina také výrazně neklesá. Ale chtěl bych podotknout, že sociologové zdůrazňují, že pokud Rusové jsou ochotní protestovat, tak to jenom z ekonomických důvodů. Ta politika je příliš nezajímá. To jsme vlastně i viděli, že Rusové, kteří protestovali proti Putinově agresi vůči Ukrajině, to bylo maximálně několik tisícovek lidí. Ale čeho se Rusové skutečně bojí, tak to je nějakých zásadních ekonomických problémů.
A to pak skutečně může se odrazit i na popularitě Vladimíra Putina. Ale tady ještě jeden faktor, který je třeba zúraznit, a to je ruská propaganda, která skutečně podporuje ten protizápadní pohled, který opravdu utvrzuje v Rusech to ublíženectví, a to samozřejmě i pomáhá Vladimíru Putinovi v té jeho popularitě a nějakým způsobem brzdí i tu nevoli vůči režimu, protože jim vlastně ta propaganda potvrzuje, že za to nemůže vláda, že ta vláda dělá všechno správně. Ona jenom nějakým způsobem podporuje suverenitu Ruska, za to může ten zlý západ. Takže, jak říkám, zatím ta popularita u Vladimíra Putina je docela vysoká, ale uvidíme, jak se bude zhoršovat ekonomická situace v Rusku, jakým způsobem se to právě podepíše na té popularitě režimu a konkrétně Vladimíra Putina. Hovorili jste o propagande, to je další velká široká téma. Čo se bežný Rus dozvě o vojně na Ukrajině z bežných ruských médií? Tak on se především nedozví, že to je válka. On se dozví, že to je zvláštní operace. Přesně tak. Na slovo válka to je tabu. Rusové se dozví, že všechno jde podle plánu, že Rusové tam osvobozují Ukrajince, že ruská armáda provádí takzvanou denacifikaci Ukrajiny, že Západ je ten zlý a vlastně pomáhá těm ukrajinským nacionalistům bojovat proti ruské armádě. Pokud bychom třeba zmínili téma ztrát ruské armády, tak také o tom vůbec se nedozví z ruských zpráv. Takže je to opravdu velice omezený okruh těch informací, které Rusové dostávají o válce na Ukrajině. Keď jste hovorili o těch stratách, také triezve odhady hovoria, že minimálně cez 10 tisíc ruských vojáků už zahynulo na Ukrajině. Ukrajinci udávajú až vyše 15 tisíc. To už by sa mohlo dotýkať aj bežných ľudí, lebo keď si to porovnáme trebár s vojnou v Afganistane, tam tá nespokojnosť vyšla do istej miery aj od tých matiek, od tých rodičov, tých mladých chlapcov, ktorí v tom Afganistane zomierali. A túto zomierajú o mnoho rýchlejšie ako v tom Afganistane. Zejména nejen v Afganistane, ale v Čečensku, kde skutečne pak to hnutí tých naštvaných matek vojáků mělo takovou politickou sílu, že skutečně vyvíjelo tlak na Borise Jelcina a na další politiky, kteří pak byli nuceni uzavřít to, jak Rusové říkají, ostudné chasavurdský mír, který skutečně opravdu ukončil tu první čečenskou válku. To máte zcela pravdu. Ale v současné době zaprvé samozřejmě ty hroby do ruských měst a vesniček putují, ale Rusům je to tak nějak jedno, dokonce i těm nejbližším. Můžeme to dát za vinu represím, které ruský režim v posledních letech opravdu velice tvrdě řekněme, eskaluje vůči občanské společnosti. Můžeme to dát za vinu tomu, že Rusové nějakým způsobem sympatizují tomu konfliktu a ty ztráty skutečně, pokud se to rozšíří na celé Rusko, tak nejsou zas tak, řekněme, ostré. A ještě je právě zde ten sociální a ekonomický faktor. Během afgánské války už docházelo i k té ekonomické krizi v Sovětském svazu. Rozpadal se Sovětský svaz, docházelo k událostem v Tbilisi a ve střední Asii, byly krvavé protesty. V současné době vidíme jenom, řekněme, ten začátek ekonomických problémů. Vidíme to, že ruský režim je připraven tvrdě potlačovat jakékoliv protiválečné akce. A proto si myslím, že i těm rodinám, i těm matkám je to zatím, nechci říct jedno, ale nestojí to za ten protest nějakým způsobem se vyjádřit vůči režimu.
Vrátim sa teraz späť k tej propagande. Z toho, čo sa dostáva sem k nám, mám pocit, že má niekedy až veľmi bizarné rozmery. Dnes dokonca som zaregistroval správu o tom, že myslím, prvý kanál vysielal nejakú reportáž o tom, že na Ukrajine v radoch tých ukrajinských obrancov bojujú satanisti zo západu. Akože to tí ľudia naozaj zoberú až takéto úlety? Já si nemyslím, že by Rusové akceptovali skutečně takové ty úlety ruské propagandy, ale ono to vlastně v tom utvrzuje, že ti Ukrajinci, jak oni říkají, ukrajinští nacionalisté, jsou to zlo, proti kterému je třeba bojovat. Před pár lety se dokonce na televizním kanálu Ministerstva obrany Ruské federace Zvězda objevil článek, že za Ukrajince bojují zombí. Já to myslím skutečně vážně. Já vám pak klidně ten odkaz můžu poslat, abyste mi věřil, že takový absurdní informace se skutečně distribuují těm spotřebitelům ruské propagandy, jinak to nemůžu nazvat. Další... A skutečně, jak říkám, oni jsou, ty zprávy jsou absurdní, jsou hloupé. Inteligentní člověk, který nad tím přemýšlí, si zaťuká na čelo, ale pokud člověk nebo respektive pokud Rus každý den konzumuje tuto propagandu, jemu to přijde jako přirozená zpráva, kterou samozřejmě on třeba jedním uchem si vyslechne, další to půjde ven, ale utvrzuje ho v tom, že to Rusko dělá na Ukrajině správnou věc a pak, když dojde na nějakou debatu, tak on to třeba může zmínit, protože mu to nějak utkvělo v paměti. Já jsem se v posledních dnech skutečně bavil s lidmi, kteří rádi sledují takové zprávy a mě opravdu zcela vážně říkali, že Ukrajinci připravovali společně s Američany biologické zbraně, chtěli namazat na netopíra ty biologické zbraně a pak je vyslat do Ruska, aby nějakým způsobem vyvolali pandemii mezi Slovany, což, jak říkám, zase zní zcela absurdně. Ale mě to říkal člověk, který je stejně starý jako já, tudíž je mu 40 let. A argumentoval tak tím, že proto třeba zasáhnout proti těm ukrajinským nacionalistům. No, se to si podobné těž šířilo z souvislosti s osťahovavými vtákmi. Těž variace na to, co jste hovorili. A proto říkám, že to, co se nám může zdát na Slovensku, v České republice, absurdní, tak v Rusku je prostě tamní propaganda nebo místní propaganda, to jede zcela vážně a je to úplně jedno, co vlastně bude říkat, jak bude obvinovat a z čeho bude obvinovat Ukrajince. Ako je možné, že tá propaganda je taká úspešná? Naozaj tá televízia, v podstate pokiaľ viem, tam neexistuje nezávislá televízia v Rusku, má také veľké slovo a veľký dopad na bežných Rusov? No, zaprvé to vyhovuje ruskému pohledu na svět, nebo řekněme tomu majoritnímu pohledu ruské společnosti na svět, protože já to vždycky říkám, že Rusové jsou docela xenofobní a to nemyslím nějak zle, to myslím prostě jako nějaké určení ruského pohledu na svět, tudíž oni mají takové, řekněme, imperiální pohledy a názory vůči, řekněme, okolním státům a xenofobní vůči jistým národům. Proto pokud ruská propaganda s těmito tématy operuje, tak vlastně vyhovuje pohledu těch spotřebitelů. Samozřejmě i platí to, že ruský mediální prostor byl vždycky nějakým způsobem a deformován prostřednictvím vládní moci, ať už to bylo za komunistů samozřejmě, i za vlády Borise Jelcina a samozřejmě za vlády Vladimíra Putina, který ten mediální prostor vyčistil bohužel dokonale. Takže Rusové nemají žádný přístup k alternativním nebo objektivním informacím, nemají zájem je vyhledávat, pokud budeme tu většinou ruskou společnost. A proto to, co jim předkládá ruská propaganda, jim vyhovuje a vlastně si ani nezamýšlí nad tím, že by měli hledat něco jiného. Dostáváte se do styku aj s ruskými kolegami, novinármi, třeba aj tými, čo pracují v těch televíziách. Jak to vnímají oni? Lebo předpokládám, že jsou to inteligentní ľudia a musia vědět, že
nie všetko, čo hovoria, je úplne v poriadku. A někteří lidé tomu bohužel věří, to musím jako potvrdit, že skutečně i ti, kteří vytváří tu propagandu, tak skutečně věří tomu, co říkají, to, co píší, to, co dělají. A ty liberálně naladění, třeba proruští, prokremelští novináři, jsou v současné situaci docela zoufalí, protože jak mě říkal jeden kolega, který pracuje v nejmenovaném ruském deníku, a on se teďka budu citovat jeho slova, on se nachází před propastí, která nemá vlastně žádné dno. Tím vlastně chtěl parafrázovat to, že neví, jaká bude jeho budoucnost, neví, co ho čeká. A ty lži, které musí fakticky psát, a on si uvědomuje skutečně, že to jsou lži, jsou proti srsti, ale tady je ta finanční otázka. V těch médiích, pro kremelských obzvlášť, a výborně platí. A každý má v Rusku nějakou půjčku, hypotéku. Proto jenom ti, kteří mají to obrovské svědomí a obrovskou odvahu, se dokážou vymezit proti těm lžím, které skutečně distribuje ruská propaganda. My jsme nedávno viděli například paní Marinu Osianikovou, která v přímém přenosu zpravodajské relace prvního kanálu pro kremelské stanice a vyběhla s plakátem, ve kterém se vymezila proti válce na Ukrajině. Ale takových odvážných novinářů v Rusku, kteří ještě dělají pro státní propagandu, je opravdu hrstka, možná nezbyl ani nikdo. Vy ste, myslím, v rozhovore pre iDnes.cz práve túto udalosť spomínali a z toho, čo ste hovorili, to vyzerá, že my o tej udalosti vieme viac ako samotní Rusi, že sa to odohralo v takom vysielacom čase, že v podstate to videla len hrstka ľudí. Je to tak, pretože ten přímý přenos byl na Dálny východ a ten, řekneme, ruská televize vysílá podľa časových pásem. Přímý přenosy nejčastěji právě na té nejvýchodnější části Ruska a pak to pokračuje podle těch časových pásem dál na západ. A na Dálném východě skutečně žije velice málo lidí. Rusové asi se o tom nejvíc dozvěděli ze sociálních sítích, ale zase musím podotknout, ti Rusové, kteří o tom měli zájem, kteří chtěli si najít tu informaci, že je to zajímalo. Drtivá většina Rusů, já se domnívám, že o tom skutečně neví a pokud o tom ví, tak to berou spíš jako nějakou vtipnou vložku, která rozhodně jejich postoj vůči agresi proti Ukrajině neovlivní. Víte něco o dalších osudoch? Já mám pocit, že už je vo Francouzsku, jak se nemělím. Podle těch známých informací ona dostala pokutu 30 000 rublů, což je dejme tomu 200 asi eur, s tím, že ta pokuta byla za její video, ve kterém vysvětlovala, proč se rozhodla ke své akci v přímém přenosu. A za tu akci samotnou bude souzená v příštích dnech a může skutečně jí hrozit až těch 15 let vězení podle nejnovějšího zákona o takzvaných dezinformacích, který skutečně tvrdě trestá jakoukoliv zmínku o válce a jakýkoliv odpor proti válce v médiích. No, tu se je natiská otázka. Vám nič také nehrozí, keď se takto volně rozpráváme? Já si myslím, že ne. Já samozřejmě nejsem žádný hrdina, ale předpokládám, že bych dostal nějaké signály o tom, že dělám něco špatně nebo že mi něco hrozí. Ale vzhledem k tomu, že já jsem takhle otevřený pro česká a slovenská média a v ruských médiích se snažím samozřejmě nějakým způsobem omezovat ten svůj projev, tak si nemyslím, že by mi něco hrozilo. Vy jste vraje vystupovali párkrát přímo v ruské televizi v nějaké diskusné relaci. A tam jste mohli otvoreně hovorit, že ruská agresia, alebo teda vojna na Ukrajině, alebo něco podobné? Já jsem tu produkční, která mě zvala do těch pořadů, varoval, že já skutečně nejsem ochoten nazývat válku zvláštní operací, jak se musí podle nařízení ruského cenzora. A já jsem mi opravdu řekl, že já si chci stát za svým, že já chci mít čisté svědomí. A ona řekla, že ano, že to je v pořádku. Já jsem samozřejmě nebyl
nějak vyloženě tvrdý vůči svým oponentům právě v té politické show a držel jsem se víceméně zkrátka, ale samozřejmě jsem tam upozornil na takové věci, jako je bombardování Charkova, který skutečně trpí právě tím ruským ostřelováním, což mý oponenti právě v tom ruském pořadu nějakým způsobem neakceptovali a odmítali, že by Rusko mířilo na civilní cíle. Já jsem tam zmiňoval tu absurditu ruského prohlášení, že na Ukrajině vládnou nacisté, když pan prezident Ukrajiny Volodymyr Zelensky je žid, což jsem taky vytknul. No, musím říct, že dvakrát si mě tam pozvali a pak už jsem od nich nedostal žádné pozvání, takže i tak jsem byl asi na ně příliš příkrý. No, hovoríte politická show. Už před začátkem vojny se opět k nám dostávali tak zprostředkovaně informace o tom, že tam ty politické show některé jsou vyloženě agresivné směrem třeba k Ukrajině a k západu, kde ty diskutující hovoria o tom, že naozaj treba zbombardovat všetko, vypustit jadrové zbraně a tak dále. To naozaj tak funguje? To nepřeháníte skutečně. Já jsem před válkou častěji navštěvoval ty propagandistické show a skutečně máte pravdu, že tam byli zváni lidé, kteří si nebrali servítky nejenom s Ukrajinou, která samozřejmě byla cílem té propagandy neustále s tím, že opravdu je třeba vybombardovat ty nacionalisty, je třeba si tam zřídit vlastní režim, který bude proruský a tak dále a tak dále. Ale i Evropa byla cílem a hovořilo se o ní, že Evropa je slabá, že nedokáže vzdorovat Rusku, že jsme vlastně poddaní Spojených států a tak dále. Já si myslím, že to často slyšíme i u nás v České republice a na Slovensku. Tyto propagandistické s dovolením žvásty. Ale pro Rusa a pro ruské show je to tradiční rétorika, ač jak říkám, já si nedokážu představit, že by u nás někdo vyzýval k bombardování Ruska. A tam je to zcela normální. Je třeba bombardovat Varšavu, je třeba bombardovat Istanbul, Kyjev a tak dále. To jsou oblíbená slovíčka, oblíbená větičky právě těchto propagandistů. A to je zaujímavé, že to vychádza z úst vzdelaných ľudí. Ja som nedávno čítal rozhovor Petry Procházkovej pre denník N, ktorý robila s Dmitriom Jevstafievom, dúfam, že som to povedal dobre, politológ, je to politológ amerikanista, profesor Vysokej školy ekonomickej a ten tam rozprával o tom, že Západ považuje Rusov za Švábov, Európania všetci klamú a tak ďalej, ako všetko to berie tak. Dokonca povedal, že teraz sa to týkalo Čechov, že vy Česi vlastne ani nie ste Slovania, že skôr ste ako Nemci ako Slovania. Podobné perly vypúšťal. A to je bohužiaľ tradice a typická retorika týchto propagandistů. A tí lidé sú samozrejme vzdelaní. Absolvovali Moskevskou státní univerzitu nebo diplomatickou akademii. A to nemění nic na tom, že jejich agresivní a imperská nebo imperialistická dokonce bych řekl rétorika vůči Evropě, vůči Ukrajině skutečně je slyšet docela často, je populární a vlastně proto si i tam zvou do těch pořadů, aby byla slyšet, protože Vladimír Putin a vůbec řekněme nejvyšší představitel Ruské federace si ještě do války s Ukrajinou příliš nedovolovali takové výroky a právě a tito propagandisté, tito takzvaní experti naplňovali právě touto rétorikou mediální prostor Ruské federace a nějakým způsobem nahrazovali tu oficiální rétoriku, aby Rusové byli správně stimulováni. Čo to je, čím to je, to nie, nostalgia za sovietským zväzom, alebo čím sa dá vysvetliť takýto pohľad zvláštny na svet? Lebo Rusko je samé o sebe obrovská krajina, potrebuje byť ešte väčšia. No, samozrejme je to dáno i sovietskou nostalgii, pokud Vladimír Putin hovoril, že rozpad Sovietského svazu byla najväčší geopolitická katastrofa 20. století,
tak takhle to vnímá skutečně nejenom, řekněme, ty experti, ale většina Rusů. Pro ně je to opravdu velice citlivá záležitost. Je to i dáno tím, že Rusko se považuje za, řekněme, nějakou zvláštní civilizaci, že není to jenom ten známý třetí Řím, jak oni se nazývali, po dobytí Konstantinopole, ale oni se opravdu považují za něco extra v rámci Evropy. Oni se považují za něco extra v rámci, řekněte, mezinárodních globálních vztahů. A té retorice, na té retorice je to skutečně slyšet. Je to, často se mi zdá, že je to spíš nějaký komplex, že skutečně oni na tom nejsou ekonomicky moc dobře. A oni na tom nejsou ani, řekněme, z hlediska nějakého marketingu, nějakého brandu moc dobře, protože Rusko nemá takovou sílu jako Spojené státy nebo dokonce jako Čína. A jediné, co jim zbývá, tak si dokazovat svou moc, svou sílu právě touto rétorikou, nostalgií a samozřejmě hrašením zbraní. A já si myslím, že to je na nějaké psychologické úrovni, že skutečně Rusové se nemohou vyrovnat s tím, že přišli o část svého v úzovkách území po rozpadu Sovětského svazu, že nemají vlastní identitu, že nemají vlastní budoucnost, že oni nevědí, co by chtěli do budoucna dělat. Oni vzpomínají jenom na to, co bylo v minulosti. Ať už vezmeme tu velkou vlasteneckou válku, jak říkají, tu druhou světovou válku, tak i tu nostalgii po Sovětském svazu, která je samozřejmě dána nejenom tím velikářstvím, ale i těmi ekonomickými a sociálními jistotami, které v dobách Sovětského svazu měly a které porovnávají právě se současnou situací v Rusku. To je především problém těch lidí, kteří žijí za Moskvou. A pak je to, jak říkám, skutečně nemají vlastní identitu. To je ten zásadní problém. Je jinak zaujímavé, keď hovoríme o tej nostalgii za Sovětským svazem, že to oslovuje dosť veľký počet mladých ľudí. Videli sme už také všakovaké propagačné videá, kde doslova húfy mladých ľudí vyjadrujú podporu Putinovi a jeho boju na Ukrajine s tými písmenami Z a V. A tí mladí ľudia to ale nezažili. Myslím, ten Sovietský zväz. Nezažili a oni to majú sprostredkované práve prostredníctvím jak státní propagandy, školského systému, tak i samozřejmě rodiny. Protože, jak říkám, pro hodně Rusů, dokonce bych se nebál, je to slovo pro většinu Rusů, Sovětský svaz znamenal opravdu spravedlivou společnost, kdy každý měl to, co si zasloužil, ať už z hlediska zákonu, tak i ekonomických výhod. A proto ta nostalgie je skutečně silná, dokonce i u těch dětí, kteří zažili vlastně jenom Vladimíra Putina, když si vezme, že on přišel v roce 2000 k moci. Takže ta nostalgie skutečně prorůstá všemi generacemi. A mě to docela často překvapuje, že mladí lidé jsou schopni adorovat Stalina, Dzeržinského, tudíž zakladatele ruské tajné služby, že skutečně se vrací do té minulosti, která je vlastně krvavá, nebo pro nás je alespoň krvavá, ale ti Rusové to vnímají jako období, kdy Rusko bylo na výši, kdy byla ta pravá spravedlnost, kdy existovalo jenom bílé a černé, kdy byly jenom my a nepřátelé a to jim bohužel vyhovuje. A podotýkám, i těm mladým to bohužel vyhovuje. Keď už hovoríme o tých mladých, zaujal ma, myslím, tiež sa objavila tá správa dnes, že Rusko uvažuje, že nasadí do bojov na Ukrajine aj vyloženie, že deti z organizácie Junarmia sa to volá. O čo ide? Čo to je? Junarmia to je, ja bych řekl, že to je taký militantní pionír. Že skutečne je to organizácia, ktorú založil minister obrany Sergej Šojgu a má podporu samozřejmě Vladimira Putina. Je to jedna z největších mládežnických organizací, která je přímo napojena na ministerstvo obrany s tím, že členové Junarmy jsou vycvičováni i ve střelbě, pořádají různé, nejenom vojenská cvičení, ale například i turistické výlety, tudíž slouží, jak experti říkají,
k výchově vlastenců a k přípravě, řekněme, nových příslušníků ozbrojených sil. Co se týká toho, že by měli být nasazeni na Ukrajině, já se nedomnívám, že to je možné, protože i doposud, nehledě na ty velké ztráty, které Rusko má na Ukrajině, Rusko má, řekněme, nějaké rezervisty. Teďka v dubnu bude nábor nových branců do ruské armády, tudíž ještě má, jak se říká, kam šáhnout. Nemusí posílat do bojů vyloženě děti. Ale nedá se vyloučit, že třeba pokud se ten konflikt bude táhnout rok, dva, že za nějaké dva roky skutečně může sáhnout i k těm svým mladým militantním pionýrům a poslat je denacifikovat v uvozovkách Ukrajinu. Tá Junarmia, pokiaľ viem, má vraj až 1 000 000 členov, čiže je to naozaj že obrovská organizácia. Neviem, mne to veľmi, čo si pripomína z čias ešte dávnych... To říká militantní pionír, áno. No, veď presne tak, vyzerá to naozaj že veľmi, veľmi zvláštne. No, ešte v súvislosti s tými informáciami, ku ktorým majú bežní Rusi prístup, vy ste už naznačili, že bežný Rus ani nemá veľmi záujem sa dostávať k nejakým iným zdrojom informácií. Existujú ešte v Rusku nejaké iné zdroje informácií, ktoré by človek vedel vyhrabať, ak by chcel? Áno. Pořád ještě v Rusku existuje asi nejznámější opoziční deník, nebo řekněme, list Nová gazeta, jejíž šéfredaktor Dmitrij Muradov získal Nobelovu cenu za mír a podle posledních informací on chce prodat, aby podpořil ukrajinské uprchlíky. A to je vlastně všechno, popravdě řečeno, protože na začátku ozbrojeného konfliktu byla zlikvidována nejznámější rozhlasová stanice Echo Moskvy a opoziční televizní kanál Došť, který i tak byl vytlačován z veřejného prostoru, z toho mediálního prostoru. Existují nějaké menší zpravodajské weby, jako je Medúza, ale ta zase působí třeba v Lotyšsku. A ty ruské opoziční weby skutečně jsou velice, řekněme, málo čtené, jsou velice upozaděné a ta ruská propaganda tady má opravdu široké pole působnosti. A práve aj na tých weboch, ja už som zopár som si ich preklikal a tam naozaj, že bije do očí to velikánske upozornenie. Na čokoľvek si človek klikne, má tam v prvom rade velikánske upozornenie, že toto je zahraničný agent. Mm-hmm. Je to tak. A to už vlastne začalo pred válkou, že ruský režim se snažil ty opoziční spravodajské weby likvidovať práve prostredníctvím toho názvu zahraniční agent, protože to samozřejmě je dehonestující název, ale má to i vliv, samozřejmě, a to my asi jako novináři víme, především na reklamu. A tyto menší opoziční weby jsou živeny právě reklamou a pokud dostanou tento cejch zahraničního agenta, tak hodně podnikatelů, hodně firem si bude rozmýšlet, jestli bude chtít spolupracovat se zahraničním agentem, jestli bude chtít si poškodit nějakou svou reputaci právě tím, že zadává reklamu těmto opozičním webům. A to je právě ten nejzásadnější problém, na co si stěžují novináři a šéfredaktorové těchto webů, že prostě Kreml snaží nějakým způsobem ekonomicky uškrtit. Ďalšia vec sú zahraničné weby, populárne weby, ako je Facebook, Instagram, Twitter, YouTube a tak ďalej. Hovorilo sa o tom, že v Rusku ich zablokujú alebo zablokovali. Ako to je? Je to dostupné z Ruska tieto služby ešte stále? Pro obyčejné uživatele, ktoré nepoužívají rôzne kličky, jak obejít to zablokování, tak v Rusku nefungují. Skutečne v Rusku sú zablokovány jak Twitter, jak Facebook, tak Instagram. YouTube zatím funguje, ale vzhledem k tomu, že dnes, když hovoříme spolu, tak byl odstraněn z YouTube oficiální kanál Ministerstva obrany Ruské federace, tak se očekává, že v Rusku bude zakázán i YouTube. Takže i v tomto ohledu Rusové přicházejí o zdroje nezávislých nebo řekněme alternativních informací. No podľa toho, čo hovoríte, sa to blíži pomaličky takým smerom, v akom sa momentálne nachádza, ja neviem, napríklad Severná Kórea, že sa Rusko odstrihne úplne od okolitého sveta.
Já bych to nenazval jako Severní Korea, spíš já to přirovnávám k Sovětskému svazu na přelomu 70. a 80. let, kdy skutečně také bylo mimořádně omezena nějaká svoboda projevu samozřejmě a i přístup k informacím, kde disent také vlastně fakticky nefungoval. Byly to opravdu jenom hrstky odvážných lidí, kteří většinou stejně skončili buď ve vězení nebo psychiatrických zařízení. A skutečně Rusko se vrací do minulosti, ale já si myslím, že Rusům to bude vyhovovat a já možná škodolibě, nebude to znít hezky, ale já jim to vlastně přeju. Jinak to užijí, jinak pokud nenávidí ten západní svět, pokud se proti němu vymezují, pokud oni sami válkou proti Ukrajině obnovili tu železnou oponu, tak ať si za tou železnou oponou přeci žijí. No, týmto pochmurným konštatovaním by sme mohli, hádam, aj ukončiť náš rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za sprostredkovanie toho pohľadu z tej druhej strany. A možno ešte, ak bude to internetové spojenie fungovať, tak možno sa ešte niekedy na budúce porozprávame. Zatiaľ pekný večer do Moskvy. Velice děkuji. Hezký večer.